Video o tom, jaká je kvalita ovoce v českých supermarketech, už jsem chtěl natáčet v létě. Nakonec jsem se rozhodl tomu dát více času, protože porovnávat ovoce v českých supermarketech s ovocem, který jsem měl v Tajvanu přímo z lokálních trhů, nejde. Když už se budeme bavit o kvalitě, tak nejdřív si pojďme vysvětlit o tom, co to vlastně znamená kvalita ovoce. Samozřejmě nejsem žádný chemik, nemám tady za sebou žádnou laboratoř a ovoce jsem nedával někam testovat. Ale i ty lidi, co testují ovoce, tak většinou se shodují na tom, že plod od plodu má jiné množství vitaminů a minerálů nebo kalorií. Objektivní kvalita ovoce se teda měří velice špatně. Jaké ovoce vlastně nalezneme v supermarketu? Rozdělil bych ovoce v supermarketu na tři druhy. Jeden druh je ovoce lokální, ovoce, které si můžeme vypěstovat na zahrádce nebo na balkóně, nebo pěstují farmáři za nás. Já tady mám dva představitele, rajčátko a hrušku. Pomenem teda tu otázku, jestli je rajče ovoce nebo zelenina, protože žádnýho jiného představitele jsem nesehnal, tak tohle jsou teda ovoce, které tady mám. Do druhé třídy, druhé kategorie, spadá ovoce, které se sem dováží z Evropy. Takže u nás v supermarketu můžeme najít hodně ovoce ze Španělska, z Itálie, Turecka, Řecka, dalších jižních zemí. Nebo vlastně jsem viděl, že i z Nizozemska třeba. Představitelé tady mám pomeranč, nějaké citrusové plody, pomeranč a citron. A třetí kategorie, ta poslední, která nám zbývá, je tropické ovoce. Tropické ovoce se sem většinou dováží z Jižní Ameriky nebo z Afriky, možná občas i z Asie. Jako představitel tady mám mango a ananas. Než to budeme vlastně soudit, jaká ta kvalita je, tak pojďme si říct na rovinu, že nejideálnější způsob té obživy je vždycky jíst tu lokální potravu, tu potravinu, která se dá vypěstovat v tom místě, kde žijeme. Bohužel, kvůli tomu pásmu, ve kterém se Česká republika nachází, jsme schopni ovoce pěstovat asi jenom 3 nebo 4 měsíce v roce. Kdyby to šlo, tak určitě zůstává jenom to lokální ovoce, ideálně z vlastní ovoce ze zahrádky, které bych nějak neošetřoval chemicky a tak dále. Pojďme k té kvalitě. Když bych vzal tu první kategorii těch plodů, které se dají vypěstovat u nás, tak musím říct, že ta kvalita je dost dobrá. Pomineme-li to, že je smutný, že v těch supermarketech nenalezneme moc lokálních plodin, že vlastně v létě jsem měl problém třeba najít. No, myslím si, že ani v supermarketech neprodávají český víno a přitom jo, na zahrádce pěstujeme. Český jabka, tak je to docela problémy najít a přitom jabka máme úplně všude. A stejně tak je to skoro s každým ovocem. Ale jinak, když zajdeme teda třeba na lokální trh, nebo když si to lokální ovoce dám, tak chuťově a výživově je uspokojující. Když vezmeme druhou kategorii těch plodů, které jsou dovážené hlavně z jižní Evropy, tak to je kategorie, kterou mám rád nejradši. Třeba přes léto tady máme levné melouny ze Španělska a z další zemí, které jsou chuťově a kvalitativně teda podle mě na stejné úrovni jako třeba melouny přímo z lokální produkce. Když jsem byl na Tajvanu, nebo jsem byl teď v Keni, když jsem byl v Tajsku a dal jsem si tam meloun, tak mi to přišlo, že to je úplně stejný, jako když si dám dobrý meloun tady u nás, který je dovážený ze Španělska. A na základě toho musím říct, že jsme na tom hodně dobře, že to ovoce, které sem dováží z jižní Evropy, je na tom opravdu dobře, kvalitativně, pokud si umíte vybrat správné ovoce. Poslední kategorie. Kategorie tropického ovoce. Jestli jste mě sledovali už nějakou dobu, víte, že tropy jsou místo,
který si myslím, kam patříme. A je to zejména kvůli těm podmínkám, které tam jsou, takže i to ovoce je chuťově lepší a víc nás naplňuje. Bohužel, teď pojďme k tomu druhému, a to, že my jsme od tropů hodně daleko. Takže jak říkám, většinou tropické ovoce tady u nás můžeme i dovážené z Jižní Ameriky, z Afriky nebo z Asie. To je tak daleko, že to ovoce, pokud není dovážené letecky, tak nemá šanci být kvalitní. A když to srovnáme s těma prvníma dvěma třídama, s tím lokálním ovocem nebo s tím ovocem dovážené z Evropy, tak tam je vždycky šance najít kvalitní ovoce. I když třeba ta jedna dodávka bude špatná, tak další dodávka bude lepší, anebo půlka těch plodů v té lístce nebo v té bedně bude nic moc, tak půlka bude dobrá. A když víme, jak poznat tu kvalitní ovoce, tak ho najdeme. U té třetí kategorie, u toho tropického ovoce, tam už je to trošku složitější. Nejčastěji v českých supermarketech nalezneme manga, avokáda, ananasy, banány a občas mají i papáj, možná nějaký, teď už se objevují i další kusy, ale nejčastěji jsou asi tady ty 4 druhy, 5 druhů. Třeba jsem donedávna ještě byl nastaven tak, že jsem si říkal, tropické ovoce tady nebudu kupovat v žádném případě. A důvod byl takový, že jsem ho párkrát koupil a bylo to na vyhození. Nejenom, že to stojí třeba 100 nebo 2, nevím, že si koupíte ananas za 80 korun, to by mi za stolik nevadilo, pokud by to byl kvalitní ananas. Ale ten problém je, že ten ananas není vůbec kvalitní. A je to jako kdybyste jedli vodu, nebo prostě já cítím, že tam nejsou ty živiny, že mě to nenaplňuje. Nedávno jsem si ale řekl, že tomu zkusím dát ještě druhou šanci. A že se tomu podívám na kloup, jestli tady jde koupit tropický ovoce, který by stálo za to. Co jsem objevil, tak, že možné to je. Problém je ten, že většinou z celé té dodávky toho ovoce, která přijde do toho supermarketu, tak to dobré ovoce, které je OK, jakoby slušné kvality, uspokojující, tak tam naleznete prostě pár kusů. Takže vezmeme třeba mango. Teď přišlo do krámu mango, šel jsem tam hned ten první den, když tam přišla teda ta nová dodávka a viděl jsem, že všechny kusy byly zelené. Jenom asi 2 nebo 3 manga z celých těch několik přepravek byly mírně nažloutlé. A tohle je velký problém, protože ty zelený manga nikdy v životě nedojdou. I když mango vám třeba doma může dojít. Ale tyhle zelený manga jsou tak podtržený, tak brzo utržený, že vám nedojdou. A tím pádem nikdy nedosáhnou té sladkosti, jako by měly dosáhnout. A ty vitamíny a ty živiny, prostě ty, které by měly obsahovat, neobsahují. Takže já si myslím, že je to za prvý je to špatně pro tu naši planetu, že to sem vůbec jako nějak dovážíme nějakýma těma loďma nebo letadlama, čímkoliv. Ale za druhý, vlastně když si to koupíte, tak vy z toho vůbec nic nemáte. Je to prostě věc, kterou můžete vyhodit do popelnice. To jsou, jako kdybyste házeli jakhle peníze z okna, vyjde vás to na stejno. Jako najít tady tropické ovoce, který je aspoň dosahuje aspoň 50% kvality toho tropického ovoce, které nakoupíte v tropech, je opravdu náročné. Úplně nejhorší, ale ze všech těch tropických ovocí je to u ananasu, protože ananas na rozdíl od toho manga vám doma nedojde. Ananas, když koupíte a necháte ho doma jakhle stát, tak vám akorát začne fermentovat. Začne vám jakoby hnít, takže on možná začne měnit barvu, z té zelený vám začne třeba žloutnout. Ale to neznamená, že
bude obsahovat víc těch kalorií, víc toho cukru. Ta doz, prostě citrusové plody už nedozrávají. Takže ananas, pokud vidíte v obchodech zelený, s tím, že vám můžu říct, že jsem byl ve všech supermarketech českých a najít ananas, který je mírně nažloutlej nebo oranžovej, je skoro nemožný, tak je prostě špatný rozhodnutí. Takže tady můžete vidět, že jsem našel nějaký ananas, který už je trošičku žlutej, řekl jsem, dám mu šanci, ale ananasy u nás, velký zklamání. Já bych byl asi proto, aby celkově sem tyhle plody vůbec nedovážely, protože nevím, čím komu tím prospívají, jestli třeba ty řetězce tím vydělávají víc peněz, protože je to drahý, ale chudáci pak konzumenti, jako my, který si to koupíme a chceme si užít prostě tu chuť kvalitního tropického ovoce, protože já vám můžu říct, že ta chuť stojí za nic a ta kvalita je opravdu bídná. Maximálně tak, dejme tomu, že 5% toho ovoce, která, tropického ovoce, která sem dojde, může být tak slušný kvality, která je taková ta, kdyby jsem byl v tropech, tak se to tam považuje za špatnou kvalitu. U nás je to slušný, protože samozřejmě, pokud nemáte peníze jet do tropů, tak pořád za to můžeme být vděční. Ale když se na to podívám z toho, že těch 95% ovoce je vlastně k vyhození, anebo vlastně jíte něco, co je nenaplňující, co neobsahuje ty živiny, tak kde to vlastně jsme. Tak tady to máte. To byl můj subjektivní názor na kvalitu našeho ovoce. Pokud byste chtěli pomoct s vybráním kvalitního ovoce, tak vám můžu říct, držte se dál od toho tropického, protože to tropické ovoce u nás v supermarketu kvalitní prostě neseženete, anebo máte sakra kliku a musíte vědět, jak ho vůbec vybrat. Jestli chcete dobrý ovoce, který vás může naplnit, a obsahuje ty živiny a ta kvalita je srovnatelná jako s těma tropama, tak určitě se držte s tím ovocem, které je dovážené z Evropy. Když se budete držet toho, co je v sezóně, třeba dneska jsou v sezóně mandarinky a pomeranče, tak ta kvalita tady se dá sehnat. Ne vždycky, ale dá se sehnat kvalitní ovoce. Toho bych se držel, zůstal bych u toho ovoce dovážené z jihu, protože to lokální ovoce tady vlastně žádné přes zimu není. Zajímal by mě váš názor, jestli se mnou souhlasíte, anebo ne. Jestli máte třeba zkušenost s tím, že jste si koupili u nás v supermarketu tropické ovoce, které bylo chuťově dobrý. A jestli jo, tak mě určitě zajímá, v jakém supermarketu a kde to bylo, protože já jsem z Prahy a v Praze máme všechny supermarkety. Já jsem ve všech byl několikrát a zkusil jsem všechny druhy ovoce a tady těch zkušeností mám málo, takže to je moje osobní zkušenost. Tak se mějte zase někdy jindy. Ahoj.